Boa. Não, a besteira. Čus párci, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu se budeme věnovat tady Land Roveru. Důležitý asi na začátek říct, já jsem si tady kecal 5 minut prostě pro sebe a neměl jsem zapnutý mikrofon. To jsem taky démon. A to ale jedno, to je moje chyba, takže si to dám znovu. Budeme se věnovat teda tady Land Roveru a po posledním ježdění se nám projevilo prostě pár chyb, který je potřeba vyřešit. Já jsem teda měnil parkovací systém, komplet všechny vlastně ty 4 nebo 8 těch senzorů. A teďko mi to hodilo chybu vlastně toho parkovacího systému. Takže z toho, co já jsem koukal i na video, když jsem to stříhal, tak jsem si všimnul, že já jsem vlastně tady někde pocať byl ve vodě a myslím si, že tady prostě vlítla voda do toho svazku a je tam prostě někde něco špatně. Takže tomu bych se chtěl pověnovat. To samý i vepředu, protože tady jde vidět, tady je prasklý ten podběh, ale to si myslím, že by nebyl takový problém úplně, ale že prostě tady pocet to taky bylo ve vodě. Takže v té louži. Takže jestli se tam něco dostalo, tady jde vidět, že se i mlží mlhovka. Takže bych to chtěl celý asi sundat znova, nejdřív teda začnu zadkem a chtěl bych to i tak nějak jako utěsnit trošku, jo, ty konektory, promazat to celý, prostříkat a vyčistit, jestli to tomu pomůže, může se stát, že to tomu nepomůže, nevím, jo. A tím i, že my budeme vlastně sundávat ten nárazník, tak já už jsem tady koupil tažný, jo, normálně byste mi nevěřili, jak je těžký sehnat tažný tady na to auto, jo? Protože já jsem nechtěl napevno tažný a v tom autě nebylo tažný. Takže já jsem normálně sehnal originál takhle to sundavací. Zaplatil jsem za něj 6,5 tisíce korun, což je dobrý. Ale sehnat to byl oříšek. Protože vždycky, já jsem volal na X inzerátu, kde to rozebírají ty auta prostě z bazoše na díly. A vždycky to bylo všude pryč, takže až nakonec jsem to sehnal v Praze, jel jsem proto hnedka do Prahy. A zaplatil jsem za to teda tadyhle ty penízky. No a potom jsem koupil normálně za dvojec tady elektriku. Což by mělo být plug and play, jo. Jsou tady k tomu všechny věci takhle. Vlastně ta kabeláž. A oni to mají tady udělaný, že vlastně tadyhle jsou takovýhle jako přípojky, to si pak ukážem. A ty jsou tam na hlucho, jo. Takže ty jsou jako hluchý. A vy do toho zapojíte vlastně tadyhle ty protikusy. A budete mít tažný, jo. Což se mi zdá úplně super vymyšlený. Máme tady, já jsem vzal teda ten 13 pin. Takhle, takže to tady máme. No, tady to je na provázání. Ale k té montáži jako samostatný té kabeláže není třeba sundávat zadní nárazník, ale tím, že já ho budu sundovat, tak si to udělám na pěkno, rovnou ošetřím tu traverzu vzadu, protože já jsem si to připravil, tady to nemám připravený, ale připravil jsem si to jako pod tím, že už jsem to tam chtěl montovat, ale udělám to teďko při jednom. No a další věc, teda ještě kterou je potřeba vyřešit, a to je ta asi nejhlavnější, je problém s tím ABSkem, jak mi to přibrzďovalo, to ty kola, různě. To jsme viděli v tom videu, co jsme byli jezdit na babinách ve sněhu. A jedna z možností je taková, že odešel ten náboj s tím ložiskem, že tam prostě byl bordel, když jsem vyndal to čidlo. No a nebo odešla ta řídnící jednotka toho ABSa. To je taky dost možný, jo. Takže to ještě nějak zkusím vymyslet, nebo přijít na to spíš, co to je. Takže to bude zajímavé. No a já to asi nebudu už prodlužovat, prostě se pustíme do práce a jdu sundat nárazník, začneme zadkem a budeme řešit potom dál. No, takže já jdu do toho. We'll be right back.
Joši, jedno ježdění a je to baheňák zevnitř, jo. Komplet celý. Takže tady v tom tažném, tam už jsem si to předtím připravil a já to rovnou očistím tady celý. A rovnou natřu i tu traverzu tady, co vede vlastně do toho rámu. Ať to mám ready. A tady si myslím, že bude ten problém, jo. Protože tady to samozřejmě lítalo mokro bahno. A tady by to chtělo něco vymyslet, aspoň tamhle k tomu senzoru, aby tam nelítala prostě voda. Takže tam něco zkusím vymyslet. A doufám, že to bylo ono, protože ono na obou dvou stranách tam lítá prostě bahno. Takže to si myslím, že by mohl být jeden z důvodů, proč to nejde, no. Tak uvidíme, snad to bude OK. Takže já jsem si teda opláchnul celý to auto v té zadní části, takhle. Ubrousil jsem to dráťákem normálně na vrtačce, takže prach tady je úplně všude, ale natřu to ještě Brunoxem, abych to ošetřil. A potom to natřu normálně tou barvou, jako přímo co je na rez a tak, ale to udělám zítra. Dneska si to natřu jenom Brunoxem, připravím si to, aby to bylo trošku aspoň ošetřený na nějaký čas. Každopádně tady jsem si umyl ten nárazníček. Jo, takhle. No tady připravený senzory a chci minimálně vyzkoušet ty senzory zapojit tady. Protože já si zapojím tamhle na tu lištu. A uvidím, jestli to bude fungovat nebo nebude, jo. Takže já si to tady natřu a zítra bych to stejně skládal, dneska už to dělat nebudu, takže uvidíme, co potom zítra. No, takže máme tu update, co se týká senzorů. Přišel jsem na jednu takovou zajímavou věc, ono by bylo i porazeno na foru, že to můžou dělat ty senzory, protože to oblbne nějak tu jednotku. A ta jednotka jako se zdá být OK, protože teďka jsem to celý odpojil, proměřil jsem to, proud z obou dvou stran tam jde. Takže ta jednotka být odpálená nemůže, protože mi to píše i, že jsou špatný dva senzory vzadu, protože já jsem tam vrátil ty, co tam byly předtím. A opravdu dva byly špatný ty senzory, což mi vychází vlastně na tady ty dva. A tím jsem teda vyloučil tu jednotku, že by byla špatná, takže možná to reaguje jen blbě s tou jednotkou, takže bych musel sehnat ještě originál senzory, jako, kdyby náhodou to nešlo. Teďko to zkusím pozapojovat celý a uvidíme, já jsem si sundal normálně, tady naštěstí to je jako relativně jednoduchý, že vy se vlastně dostanete k těm senzorům nebo k té kabeláži jako tady, takže se to dá krásně proměřit. Že vyndáte vlastně masku, světlo a nemusíte sundat celý nárazník, takže by v tom neměl být problém, já jsem to sundal teda celý, ale dá se to zjistit takhle, s pomocí té diagnostiky, nebo potom ještě jedna věc, jak se dají zjistit senzory, jestli je máte špatný, nebo který z nich je špatný, tak oni, když si k ním dáte třeba takhle ruku, tak uslyšíte nebo ucítíte takový pulzování. To samý potom, když vy si k tomu dáte třeba ucho, tak uslyšíte takový pulzování, takový cvakání nebo tikání, jako jo. Takže tím se dá zjistit třeba, který z těch senzorů je špatný. Protože když nebude dělat to tikání nebo to pulzování neucítíte, tak ten je špatný. Takže podle toho se to dá taky jako zjistit. Funguje to u všech aut úplně stejně, protože to je na principu nějakých vln, asi takhle se to dá zjistit. Jinak jsem teda si tady ošetřil tu traverzu, takže to vypadá takhle, je to krásný, čistý. Vyřeším ty senzory, snad doufám teda, takže já vyměním tadyhle ty dva, co mi to ukazuje. Zkusíme to zapojit a jestli to bude fungovat. Pak by to teda znamenalo to, že to nějak posílá špatný signály do té jednotky a tím to hodí celou chybu vlastně toho parkovacího systému. No, tak uvidíme. Takže opravdu, hoši, je to normálně těma senzorama. Tamhle jsem zapojil prostě dva a hodí mi to chybu celého to, jakoby, že to nekomunikuje ta jednotka. Takže doporučuji kupovat originál senzory. Takže to je moje chyba, ale mi záhada, že ty senzory jako nějaký čas fungovaly, jako určitě třeba 14 dní fungovaly a najednou to hodí takovouhle chybu, tak je to docela sranda. Já jsem teda ty předky
to jsem byl blbej, že jsem je vyhodil a oni tam byly teda taky dva špatný. Jsem mohl mít aspoň dva. Nevím, nebo jestli jsem je tady nikam dal, nevím, jestli je najdu, ale zadní jsem teda naštěstí našel, takže to seženu dva. A tady to vyházím, no, takže nekupujte levný senzor, že se to nevyplatilo, takže aspoň po naučení pro vás, za mě, že se to nevyplatí. My si tam teda dáme to tažný, tu kabeláž, vyřeším aspoň to, sundám si přední nárazník a seženu někde senzory. Já si myslím, že to půjde i z nějakého Forda, protože oni se kamarádili takhle, tak ty senzory asi budou stejný, kouknu se, když tak objednám, asi možná nový, uvidím, ale mě to prostě štve, když tohle co nefunguje. Korzy to auto je takový větší, takže ty senzory tam jsou jako za mě potřeba jako určitě, takže budu schánět takhle senzory, ještě vyměním si to a bude to v pohodě, takže jedna závada je vyřešená. Ještě zbývá to ABSO a spousta dalších. To jsem na zítra připravil a tady kabeláž k tomu tažnému. A já jsem si protáhnul vlastně tadyhle studii, co říká návod normálně. Takže tady. Tady potom je takovýhle, nevím, jak bych to, no prostě propojení do světla, což se potom píchne tadyhle vlastně do té stávající kabeláže, kam vede původně světlo, takže se to takhle jenom propojí, vlastně takhle, tady tou druhou stranou a tohle se dá do světla. Takže tím to jakoby propojíme. Tady jsem si tou traverzou vnitřkem protáhnul kabeláž takhle, takže to mám tady ready a to půjde vlastně do té koncovky, té 13-pinový, potom tady ještě další, takže ten si ještě protáhnu zadem a bude to vlastně takhle v té koncovce všechno napinovaný, nasazený a tu potom chytnu tady. A, takže to bude ready, no potom se to zapojí a mělo by to fungovat. Tady jsou nějaké ještě svorky k tomu, takovéhle věci, takže to si uděláme zítra. Ty mám objednaný senzory, takže to si uděláme taky zítra a snad to se skládáme, bude tohle to fungovat. Pak už zbývá jenom vyřešit to ABS, Takže takhle to vypadá, není to nic těžkého. A zítra si to teda ukážem, aby to bylo ready, v pohodě všechno a bude to cajk. My máme o dva dny později a mně došly senzory. Klasicky děkuju Mírovi za skvělé rychlé objednání a my si do toho vrhnem. Objednal jsem teda tady Lens 2, ty přišly takovýhle a potom 4, ty jsou napředek, to jsou tyhle. Což jsem přesně říkal, že já jsem teda myslel, že to je Ford, ale myslím si jako furt, že je to záměnitelný s Fordem. Tady třeba je Volvo S60, jo, takže ono, jak se kamarádili v těch letech, Ford, Land Rover a Volvo, tak si myslím, že to můžete zaměnit, takže třeba kdo by měl na vrakáči nebo někde takhle přístup k tomu, tak to můžete zaměnit. Myslím si, že by to fungovalo, protože ty senzory jsou de facto úplně stejný, jo, když se na to kouknu. Další věc, tím, že prostě furt řeším takovýhle věci s tím, jo, tak mě napadla jedna věc. Udělal jsem si takhle krásnou pracovní mikinu, i když nevím, jestli je moudrý dělat si pracovní mikinu takhle světlou, ale byla to jediná, kterou jsem tam měl. Takže prostě furt servis, no, takhle krásný, jako myslím si, že je to tematický k tomuhle, k tomu autu a úplně se to k tomu hodí, jo. Takže mám to takhle krásně, teď jsem to dal na Instagram, že jsem si tohle udělal, mělo to neskutečný úspěch, takže už to lidi jako chtěli, tak nevím, jestli něco udělám nebo ne. A jako myslím si, že je to dobrý, no, prostě se to k tomuhle autu hodí. A my si teda sundáme přední nárazník, to už jsme dělali, a jsou vlastně tady dva šrouby pod tím, takže musíme sundat tadyhle ten to nadkolí jako, nebo já nevím, jak bych to, ten lem. Potom jsou šrouby tady, těch je tady 6, potom jsou 4 ze spod, věřím, a přidělaný podběh a pak to sundáme celý dolů, vyměníme senzory a doufám, že už to bude fungovat, jo, takže to jsou jako updateíčky, ještě teda
co chci udělat, tak vymyslet tady, aby tam nelítalo to bahno, takže to ještě se půjdu kouknout tady po nějaký matroši, po nějaký gumě nebo po něčem, nebo když tak nějak obalím, nevím, aby to vyloženě jako na to nešla voda. Mám tady připravený od minule navedený vlastně tu kabeláž k tomu tažnímu, což vůbec teda taky nebylo těžký, provedl jsem si to tadyhle studi, je to opravdu plug and play, všechno celý, a jenom si tady přichytím potom tohleto, aby se to tady nemrskalo, a potom to nejtěžší pro mě bude tady správně zapojit tadyhle ty vlastně drátky do té koncovky, kterou mám tu. Jo, mám 13-pinovou, já nevím, možná už jsem to říkal, už se to taky nepamatuju. Takže to a budu mít ready tažný, za což jsem teda neskutečně rád, protože si myslím, že tady k tomu autu to prostě má být. A ještě řeším jednu věc, ještě jsem přemýšlel, že bych sehnal jednotažný, jak jsem říkal, že jsem chtěl to americký, tak třeba kdybych sehnal vohlí nějaký tažný, kdyby náhodou někdo měl vohlí tažný, dejte mi vědět, protože já bych s tím tady vyvedl nějaký kusy a upravil bych si to k obrazu svému, jo, abych to měl na ty věci, co teda já chci, jo. Takže když tak mi dejte vědět, kdo by měl vohlí tažný nebo nějak zničený, určitě bych si ho od vás zakoupil, velice rád. Takže my se do toho pustíme, nemá cenu zase to prodlužovat, okecávat, ať je tady nějaká práce, já to dám na GoPro, sem dáme si přední nárazníky. No takže hele, bylo to opravdu těma senzorama, já už to tady mám hotový. A mám to nastrojený, jediný co ještě teda udělám, co jsem si všiml, tak tady ten podběh, jak jsem ho měl prasklej, tak se tam dostalo bahno, tak bylo někde málo jako pod tou elektrikou, takže to ještě tam zkusím něco vymyslet, aby to bylo ready a netekla tam voda zbytečně. Jinak teda funguje to. Bylo to opravdu těma senzorama, takže nešetřit na tom. Já jsem si teďko ještě tady vzadu natáhl tu elektriku, takže to mám takhle připravený, to udělám potom až třeba zítra. Ono v té traverze vlastně jsou i závity, takže jsem nepotřeboval vlastně šroubky. Ještě potom, co udělám, tak já ještě jednou vystříkám normálně voskem, aby to nerazlo, aby to bylo chráněné, tady už jsem to udělal. Takže to si vystříkám voskem hezky. Jedna záhada opravdu vyřešena. A nebylo to nic jiného než moje blbost, že jsem objednal teda levný senzory. No. Jsem opět zpět a zapojíme si teda to tažný. A dostanete tady k tomu takhle plánek a vemete si šroubováček. Už jsem načal další Porsche šroubováček. Jo. Tak snad nebude hnedka špinavej. Zapojíme si tu 13-pinovou zástrčku. Pak to jenom vlastně zapojíme vevnitř. Potom tady spojíme tadyhle ty konektory. Za svorku si to nebo jakoby připevnit si to k té traverze někde. A můžeme tam dát zpátky nárazník. A bude to ready, můžeme to nastrojit. Takže jdem na to. OK, párci, tak zapojíme si teda poslední vlastně dráty, ty uděláme kostru, je to tam všechno připravené, jak jsem to říkal, a jenom zapojíme vlastně konektory. Já jsem teda mezi tím dva dny zpátky, já jsem teda, jak jsem měl odstranený ten nárazník, tak já jsem rovnou se pustil tady, jestli to můžu ukázat, já jsem to teďko natřel. Obrousil jsem to celý. A natřel jsem to, jo, jestli to dojde, já nevím. Takže tady tu zadní část toho rámu budu mít hotovou. Sundal jsem i ten štít, tam dám rovnou nový ty šrouby, všechno v nerezu rovnou, aby to třeba šlo někdy povolit.
Jinak je to teda vorezlý, ale já jsem to celý oklepal a obrousil jsem to, já jsem si koupil lídláckou tu jo, tady flexu na aku. Ty vole, což bylo jako skvělý tady s tím pracovat jako teda, takže jsem si koupil tohle z toho. Ale vyšlo mě to na 1500 s těma kotoučema, protože tady otevřeli nový Lidl, tak jsem tam najel. A i s baterkou, i s nabíječkou 1500, tak říkám, kdyby to... Myslím si, že na to občasné broušení takhle moje toho naprosto stačí. A když to odejde, tak to odejde, no, tak se to vyreklamuje, nebo já nevím. Ale hodně mi to pomohlo a bylo to krásně čistý, ale nenatáčel jsem to. Já si myslím, že si natočíme potom další věc, protože já jsem zjistil, což možná souvisí i s tím ABSkem, že mi normálně teče brzdová trubička. Ale to dělat sám nebudu, do toho se vrtat nechci, nikdy jsem to nedělal, nevím jak na to, nemám ani nářadí na to, takže to povezu do servisu, aby mi to udělali, tak jsem zvědavý, co to jde, protože ono, jak je to nad tím rámem, myslím si, že bude muset dolů vejfu, to ještě uvidíme, co to, no, tak snad se s tím kluci poperou. Jinak, teda, dopojíme si to tažný, a jsem se nějak zadejchal, člověče, dopojíme si to tažný a to bude asi všechno pro tenhle díl, takže vlastně jsme řešili jenom ty senzory a tažný v tomhle díle, no, tak jdem na to. Jo, hoši, máme to hotový. Ty vole, já jsem ani nevylezl, jak je to vysoký. Takže tak, ukážem si teda, co jsem tady udělal, neudělal. Máme tady světýlko takhle krásně, takže, hele, tady jsem vypojil tadyhle ty dva konektory, tady, co jsou tadyhle vzadu, takhle nahoře. Ty byly hluchý, takže jsem to tady napojil, tady jsem si to připnul, aby mi to tady nedělalo bordel. A zapojil jsem, tadyhle jsem zapojil, nebo spíš jakoby přidělal ty mínusové dráty a krásně nám to funguje. Jo, máme tady krásně zásuvku takhle přidělanou, jo, takže to je nádhera, máme to ošetřený celý. Ty kabely jsem navet teda tady vnitřkem, tou traverzou, ještě si sem dám ten dekl, ten mám tamhle a je to ready. Tady ještě to si ošetřím, aby to bylo krásný, tak ne takhle to, tak to si ještě fouknu a mám to ready. No a to je asi všechno pro tohle video, čověče, takže jsme si opravili teda ty senzory, nainstalovali jsme si tažný a příště si vyměníme ložisko na přední nápravě. To mám tady připravený a snad vyřešíme problém s tím ABSkem. Takže tohle byl teda další díl s Discovery. Prostě to auto je prostě za mě koukatelný, skvělý, hezký. Mně se to hrozně líbí, to auto, a prostě jo. Takže to jsem říkal, na co se můžete těšit příště. No, vidíme se příště, mějte se hezky. Mrkněte ještě určitě na e-shop. Jsou tam tadyhle si trička, není tam tadyhle ta mikina, ale s tadyhle s tím logem. Jsou tam trička a to je opravdu všechno. Mějte se hezky a čus.